tačí. Čo kamo lidi, já vám ukážu, jak se holí, jo. To je normálně takhle, to tam jako nasážíš normálně. Proto to tam dáš, jako jo. Různí lidi to dělají úplně jinak a já to dělám takhle. Úplně fantasticky. Ale jinak je to v pohodě. Jako vážení přátelé, já vás upozorňuji, že normálně holení, to je normálně bolení, jako jo. To se normálně volíš, potom se doholíš a potom se uvolíš. A potom se uvolníš, jako jo. To je úplně normální, jako jo. Ale jinak normálně, já jsem žiletku, jako jo. Jak mám žiletku, ty vole, z Lidlu, jako jo. No úplně spíčená, vymrdaná žiletka z Lidlu. Jako to je úplně, ty vole, vyjebaný, jako jo. Jaký žilet, to je prostě hovno. Ale ty vole, tohle to je prostě bomba. Ne, to je prostě na hovno, to je spíčená, vyjebaná žiletka. Když si dívej, co udělám, jako jo, normálně ty vole, jak to vemu, jako jo. Když začnu jako nahoru, někdo začíná takhle, někdo takhle, někdo takhle, a pak to skončí ty vole normálně uříznutým uchem, vole. Všude krev, úplně spíčená, vymrdená krev, ty vole, úplně v prděli, vole. Ty vole, normálně ty to vemu, jako jo. Takže teď jsem se normálně napatlal, jako můžu to dělat, co chci, vole, co chci. Můžu dělat, normálně úplně v pohodě, jako jo. Prostě spíčená, vymrdená pěna, hovno nějaký džile, tohle to je prostě vyjebaná pěna, ty vole, normálně prostě ty vole někde úplně spíčený o obchodu, třeba Tesco, vole. Tak normálně to vemu, ty vole, a teď jedu jako jo, a ty vole oko v hajzlu, vole, jako jo. Ty vole, normálně, ty vole, jako už ze mě jde normálně chlup, ty vole, jako jo. Ty vole, teď normálně to holím, jako jo, každé holí jako různě, to můžeme jako jakkoliv, jakýmkoliv způsobem, ty vole. Teď to má je vozhora dolů, jako jo, ty vole, ne jako úplně, ty vole, aby si rozuměl, jako vozhora, jako dolů, vole. Jako to můžeš, vole, ale ty vole, to s tebe potom může být taky buzná, ale to nevadí, vole, jako jo, to nevadí, to bude v pohodě, vole, jako jo. Ty vole, píče jako píča, vole, jako jo, vymrdená, vyjebaná píča, vole, jako jo. A teď normálně tak jedu, jo, teď jedu, jo, teď to normálně beru, vole, jo. Fakt ty vole, nikoho to nemusí zajímat, vole, jako jo, ale ty vole, jako plno lidí to zajímat bude, jako jo. Ty vole, normálně tam takhle se jako dá holit, jako jo. Ty to normálně jako takhle úplně ty vole v pohodě, jako jedu, jo. Ty vole, a teď jsem zajel a hlava v píči, vole. Co teď, vole? Co teď, vole? Teď úplně v prděli, vole. Si představ nějakýho šampona, který má ty vole tady kudrliny, vole, jako jo. Úplně vyjebaný kudrliny. A teď normálně ty vole, jako on si zajedl, já jsem hajzlo, co teď budu dělat? Nic, vole, úplně v pohodě, vole. Vemme žiletku a si holit, vole, no a holíš, vole. A holíš vyjebanou, vymrdanou hlavu, vole. A teď to tam ještě spíčeně jedeš, vole. A bereš, vole. Když to nejde, vole, tak to opláhneš, je to v pohodě. A už jste vedení šampon, ale fantomasty, vole. Tak hele, tak tohle je normálně jako, je úplně v obyčejný dobrý holení. Takže čus, hus, mus, vole, zdraví vás, velký tlustý autobus, ahoj.